Z jedné knížky, kterou jsem četl jako 10letý kluk, tak tam bylo asi 200 slov maorsky. A já jsem se těch 200 slov maorsky naučil a já jsem měl to veliký štěstí, že ty moji rodiče mě v tomhle nebránili, jo? Ačkoliv jako s kým bych byl jako v celé republice mluvil teda maorsky, že jo. No já jsem vysloveně od dětských let si přál cestovat. Já mám shodou okolností pratetu, který je asi 105 roků, to je snad nejstarší obyvatelka republiky, a ta si vzpomíná, jak jsem jako 7letý seděl u dědečka, který byl dřevoštěp na Šumavě, a říkal jsem mu, že objedu kolem světa. Dědeček a babička, který jsou samozřejmě dávno na pravdě boží, jako to brali jako 7letýho kluka jako s pochopením, že jo. No ale já po těch 7 let až do toho vysokého věku jsem jako tomuhle zůstal věrný. Organizace Spojených národů eviduje 201 zemí, jo, čili řekněme 75% těch zemí, které jsou fyzicky dostupné, jsem navštívil. Já vystudoval 2 vysoké školy, jedna je mezinárodní vztahy a právo a druhá je etnologie nebo etnografie. Že? Takže já jezdím tam, kde jsou lidi. Čili například jsem byl v Arktidě, protože tam jsou Eskimáci, tedy Inuité, ale nebyl jsem v Antarktidě, protože tam nejsou lidi, tam jsou teda tučňáci, ale tučňáci nejsou lidi. Já jsem ale samozřejmě zažil doby, kdy se nesmělo vůbec nikam. Já jako Miroslav Stingl jsem měl 2 výhody. Za první mě vycházely knížky po celém světě. A aby mohly vycházet, tak mě musel ten režim pustit ven. A ty knížky přinášely státu velké divizi. A pak jsem ještě udělal druhou dobrou věc. Já jsem z té první cesty, jako na tehdejší západ jsem se vrátil jsem se i z té druhé, takže oni potom už neměli jakoby obavu, že jsem emigroval. Já jsem byl dlouhý čas u jednoho kmene indiánského v Severní Americe, ten kmen se jmenuje Kikapu. A potom jsem odejel, tam se stala taková věc, že jim umřel náčelník. A oni si vzpomněli, že tam byl jeden běloch, který na ně byl docela hodný. Já jsem jim dělal něco jako ministr zahraničí, a tak si vzpomněli, že by teda jako jsem byl dobrý náčelník. Udělali správný úřední postup, zavolali na naše vyslanectví ambasádu ve Washingtonu, že by chtěli, aby Miroslav Stingl byl indiánský náčelník. Protože to bylo poprvé, co na nich někdo chtěl, aby byl Čech indiánským náčelníkem, tak udělali to, co dělá každý správný úředník, poslal to nadřízenému úřadu. A to je ministerstvo zahraničí. No a to taky docela dobře nevědělo, co s tím dělat. Já jsem pracoval v Akademii věd a teď jsem přišel do práce a tam jsme měli sekretářku, která se jmenovala paní Marie, modorná paní, a říkala mě, pane profesore, volalo ministerstvo zahraničí, jestli byste chtěl být indiánský náčelník. Já jsem říkal, paní Marie, to už jsem přišel na to apríla hodně blbostí, ale tohle jsem nepřišel. No ale za hodinu volalo ministerstvo a řeklo, soudruh Stingle, chtěl byste být indiánský náčelník? No tak to jsem si říkal, takhle Nobel instituce nebude žertovat, tak jsem řekl, soudruzi, a co vy byste tomu řekli? A oni řekli, soudruh Stingle, my vám za hodinu zavoláme. A za hodinu skutečně volali a říkali, tak soudruh Stingle, my bychom chtěli, abyste byl indiánský náčelník. No a mě to nedalo a zeptal jsem se, a proč soudruzi? A oni řekli, protože jsou to naši rudí bratři. A to mě absolutně odbouralo. Jsem dostal řadu třeba literárních cen, nebo i třeba teďka mě dal Senát nějaké vyznamenání, za což teda velice děkuju, jo. Ale žádný ceny si tak nevážím, jako toho, že mě kmen indiánský, mě tedy z druhé poloviny světa zvolil svým náčelníkem. V podstatě já si myslím, že cestování je opravdu nejlepší forma poznávání lidí a učí nás spoustě věcí. Například tomu, že rasismus je blbost. Učí nás tomu, že všichni jsme si rovní a učí nás takové, já bych řekl, všeobecné lásce.